Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. No, takže snad se vše povedlo. Já vás moc vítám, vážení posluchači. Doufám, že jsem slyšet a též, že slyšet, nebo že bude slyšet náš dnešní úterní host, kterým je Míra Zelenka. Míro, ahoj. Dobrý večer. Tak, vypadá, že slyšet je. A aspoň vidět, u tebe. Ano, vidět není jenom na fotce. Takže to jako zatím... Kolobova manželka, no. Ano, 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 ano. Ale když teda na setkání jsem vidět byl, tak... Ano, na setkání jsi byl vidět a bylo to, říkal jsi i teď, je to bylo velmi pěkný. Ano, já jsem byl taky celkem spokojen s návštěvností, se vším. Ty jsi říkal, že to taky bylo docela fajn. Akorát, že to... větší prostory, no. No. Tak, hold, někdy u příště sportovní zase. Halou, někdy příště zase. Dobrá. Ale my tu teď máme pořad vše jinak, zřejmě i budoucnost, to je vlastně seriál, s číslem 295. A budeme pokračovat s tématem z minulého pořadu, protože jsme to nedodělali, že jo, Miro? Alternativní historie jako jeden z klíčů pochopení současné situace. No a je to pokračování, jak jsem říkal z minule. No, na začátek samozřejmě máme perličky. I když je jich málo, nějaký obrazový materiál tam taky bude, takže pokud někdo chcete, pusťte si televizi. Teď se mi tam pár lidí ptalo, jak se pouští televize. Já nevím, jestli to za těch 5 let pořád ještě neví. Takže uprostřed na našich stránkách. Oni všichni 5 let nesledují, pozor. Pod, je tam takové živé vysílání, takový trouhelníček, svobodný vysílač CS, Play je tam napsáno a na tím je napsáno živé vysílání televize SVTV jako svobodný vysílač TV. Některých pořadů na to, když kliknete, tak by se vám měl spustit živé vysílání. Upozorňuji, že to je pouze zatím při mých pořadech a při pořadech, který vysílá Studio Klatovy, kterých je teda velmi málo, ale má tam taktéž živé vysílání obrazové. Jinak samozřejmě... Se no Jarda Chvátal, ne? Jasně, mé pořady, ty jo, jsou tak... Jarda Chvátalem, tak i s tebou a tak dále, ano? Takže takhle. Takhle to je myšleno. Mé pořady, akorát ty, které nejsou mé pořady, z mého studia z Plzeňského, tak tam samozřejmě jede pouze to, jak bych to řekl, audio vysílání, ano, pouze las. A to se musí pustit samozřejmě zase vlevo. Vlevo je to stejná ikonka, taková menší, stejný tlačítko živé vysílání a tam si můžete vybrat. Stává se nám v poslední době, že lidi píšou nebo volají, tady jsem měl nějaké taky dotazy, jak je možné, že se nemůžou připojit na, nebo že nemůžou poslouchat živě vysílání svobodného vysílače. A já teda nevím, zjišťoval jsem to a vypadá to skutečně tak, a lidi to i někteří píšou, že prostě někdo, nějaký dobroděj nás nahlásil, a Petro Dobroděj. To ne, samozřejmě. Nějaký dobrák, který to řeknu, tak to nás jako nahlásil na nějaké takové ty weby, které se zabývají tím, že tam mají seznam těch dezinformačních proruských webů. A patrně se stalo, že díky tomu internetoví poskytovatelé nebo Google nebo já nevím kdo, prostě když si tam chcete spustit naše vysílání živé,
tak on tam naskočí. Pozor, pozor, červená obrazovka, no. Dezinformační web, já nevím, co všechno. Pokud chcete, aby jsme vás ochránili, nebo co já vím, tak si to, nebo chcete ochránit před tím, jo. A vy na to kliknete, protože máte strach, kdo ví, co to není. No a v tu chvilku zablokujete sami přístup na náš web. Ano, nebo naše vysílání. Takže pozor, když vám tady to naskočí, tak ne, nechci ochraňovat, protože vy máte sami svůj rozum a nepotřebujete, aby vás nějaký tady ty lumpící jakoby ochraňovali. Ano, takže nezbývá nic jiného, než to potom nějak odblokovat. Ale jak se to dělá, já nevím. Já skutečně nevím. Až vám to asi někdy naskočí, tak je třeba ne zrušit tuto ochranu. Pozor na to, je to opravdu velmi mazané od nich a už neví, jak by to dělali. Tak, to jsem jenom chtěl říci, aby když vám to někomu nepůjde, tak abyste to nesváděli na nás, že máme nějaký poruchy, my ne. Vy jste si to patrně sami zablokovali na základě jakési výhružné, mylné informace, která to na vás vyskočila. Dobře, Míro, to by se taky stalo někdy? Ne. Nestalo, jestli říkal, jo. Já jsem si myslel, tak že se to taky stalo. Tak já všechny pořady sleduju pouze z záznamu. Jo, dobře. No a třeba i na něčem jiném, to nemusí být jenom u nás, jo, to může být i na jiném. Oni to takto dělají velmi rádi, jsem zjistil. Dobře, takže to je asi vše, co jsem chtěl říci na začátek. Mm-hmm. Volat můžete samozřejmě, protože dneska to asi nebude zase tak asi úplně moc, nebo jo, Míro? Ne, nic. No, takže volat můžete, 608 12 14 19 je telefon, můžete psát na Skype svcs.vysílání, můžete psát i na mail. A ten si najdete na našich stránkách samozřejmě. Tak, to je asi všechno. Míro, je to na tobě. Můžeš začít perlit. No, to slabší. Ne, že by se toho tolik nedělo, ale času. No, ono, jako když jsme už u toho, říkáš, že by se tolik nedělo, já jsem dneska zjistil, že se toho děje opravdu hodně, jo? Ale potom třeba dáme až potom řeč, až to bude hodně. Teď už tě nechám. Tak. Chtěl jsem upozornit, že v Německu měli, já nevím, se tomu ještě dá teda říkat soutěž královny krásy, to už mám pochybnosti určité. To novou německou mis se stala 35-letá Leonie von Hazeová, jež vychovává tříletého syna. Je totiž první vítězkou za téměř stoletou historii, která má status maminky. Mm-hmm. To bych řekl, že jí 35 a že maminka je asi tak poslední, co mi vyvadilo. Ale akorát myslím, že teda většina dalších ukazeček byly hezčí a že rozhodovali úplně jiná kritéria, než teda, nebo úplně ne, ale než z léty nebyla. Prostě po rotě byly jenom ženy. Jo, takhle. No tak proto ty hodnotila se osobnost, jo. Proč teda nedělají soutěž o nějakou, ono už je legrační, když se to jmenuje Miss, jo, protože ona je Missis, jo, ano. Z angličtiny. Ano. Ale tak proč si nevyhláší jinou soutěž, která bude zohledňovat jiné věci, no? Vy, kteří se díváte na televizi, tak ji tam vidíte, jo, to je ona, ta Miss, která to vyhrála. Je fakt, že Míra mi upozornil na to, že má takové chlapské rysy. Je fakt, že tam něco na tom takového je. No, jestliže to posuzovala především dámská porota, no tak logicky tak se mluví. Byl někdo, kdo vypadá jako muž. Jako muž, to je jasný, samozřejmě. To je úplně to ne, logické. Tak jako má dítě, jo, ale jinak bych si taky dovolil myslet, že by to mohla být, i, že by to mohl být i předělaný muž. Trans, jo, nějaký trans. No. Dobře. No tak nic, no tak dobrý. Já vím, že někdo v diskuzi napsal, no tak aspoň takhle, že to nevyhrál barevný předělaný muž. Jo. Ano, fousatej. No, fousatej ne. Fousatej ženská. No. Takže ne, tak mě opravdu se všechno jako převrací úplně někam jinam. Tak já chápu, že třeba někdo může mít pocit, že soutěž o nejhezčí ženu je teda taková
zneucťující pro ženy, sice nevím proč, ale může mít někdo ten pocit, že jo, degenerující ženu pouze na nějaký tělesný objekt, ale když už je to tak jednou jmenuje, no, všechno spěje někam podivně, teda, jako když člověk vidí, co se děje teď, to je opravdu až někdy neuvěřitelné. Ano, ano, je to fakt. Tak jo, tak pak se mi líbilo, že věci v Bruneji objevili nový druh šneků a pojmenovalo Graspedotropis Greta Thunbergia na počest švédské aktivisty Grety Thunbergové. Že po ní pojmenovali zrovna štenka teda. Třeba to nějaký symbol, nějak šnek, není to symbol nějaký čistýho prostředí životního, nebo něco takovýho. Já nevím, ne, teda, to řekl. Prostě objevili šneka, tak tomu dali název, no. Jo, no tak to je pěkný, no tak to je, tak máme šneka Gretu, no a je to. Tak, potom už mám jenom snad jednu perličku. No taky se mi líbí, když věci vždycky něco vyzkoumají, jo, to je prostě, no. Ne, mě fascinuje, když oni dojdou na základě vědeckých experimentů a statistického vyhodnotění k závěru, který všichni vědí, jo. No tak samozřejmě, že to je ideální, ne, tak... Dobrý. Hele, já jenom ještě pro zajímavost... Jenom pro zajímavost jsem našel i dokonce tady je ten šnek. Je ten šnek i Greta, no tak... Jej podobnej. abyste to viděli, jak to vypadá, takový Greta šnek. No. Dobrý. Tak jo, to je jenom tak pro zajímavost, když už máme tu televizi. Prosím, Míro, můžeš pokračovat. Potom zase je to asi byl nějaký vědecký výzkum, ale já nemám nic proti vědeckým výzkumům, jo? To je jenom, že někdy vyzkoumají něco, co prostě tady se ví po tisíciletí už. Ale tohle asi ne. Ukazuje se, že láska a vztahy jsou velmi důležitým pomocníkem v boji proti stárnutí mozku. Mm-hmm. Nemusí jít přímo o zamilovanost, stačí mít kolem sebe přátele, vést společenský život a pěstovat pěkně vztahy v rodině nebo mezi partnery. Psychologové dlouhodobě sledují lidi, kteří se dožili vysokého věku ve velmi dobré psychické kondici a dnes už vědí, jak blahodárně působí na stav a chod našeho mozku právě aktivní společenský život, hezké vztahy s přáteli, rodinou nebo partnerem. Výzkumy například ukazují, že chátrání našich poznávacích schopností se díky ní může zpomalit až o neuvěřitelných 70%. Mm-hmm. Důvodem není jen to, že mozek nutíme častěji reagovat, teda cvičit. Skvělým tréninkem jsou pro starší lidi i pouhé odpoledne strávené s vnoučaty. Pozitivní psychické stavy vyvolávají i vzestup hladin příznivě působících neurohormonů. Pro mozek, který představuje něco jako báječný wellness. Jenom, když to jako, já s tím plně souhlasím, ale docela mě jako zaráží jako počet žen starších 50 let i mladších, kteří většinou žijí, jako dost často žijí sami. No. Je to zvláštní fenomén v dnešní době. Ono vůbec ta doba je jako taková plná změn. Kolik lidí se teď rozchází, to je neuvěřitelný číslo, když to člověk sleduje. Jo. Nebo neuvěřitelný procent. Akorát nevím teď s koronavirem, když se lidi budou bát jít do společnosti. Tak jak... Já nevím. Teďko... Ne, tak... Pravda je, že nechci se věnovat koronaviru, protože to se asi na svobodném vysílači probírá dost často. Ale faktem je, že podle mých informací by to neměla být úplně legrace. Jo? A teď je otázka, jak dalece to hodnotit jenom z pohledu teda té jako potenciální pandemie
ale jak to hodnotit z pohledu toho možná i cíleného jako krachu té společnosti, že jo, protože dnes, už vidíme, co se děje, jo, tak... Tady je, bude větší problém patrně, co se týče toho krachu té společnosti. No, protože nebyl 80% výrobků je buď to z Číny, nebo má v sobě, jsem někde čet, to jsem si nevymyslel, nebo v sobě obsahuje nějaké komponenty z ano, Číny. Přesně jo. Tak, přesně tak. A začíná být skutečně velký problém, protože zkuste si dneska něco objednat na těch čínských různých obchodech známých a začnete zjišťovat, kolik věcí není. Prostě není. Píšou, že není, že vám dají vědět, až budou. No a je to. A už to začíná, jo? A pozor, pozor, pozor. Pozor, pozor, myslím si, že to veme rychlej švung. Dneska jsem byl od několik lidí, známých lidí, docela jako varován, nebo to, že prý nechci, nevím o tom absolutně nic teda, ale že prý tady v Plzni dokonce, že prý v nějaké nemocnici už je taky jeden první nakažený. Takže nevím, co je na tom pravda. A... No, jestli víš o tom, že Plzeň vyhrála soutěž o zavádění 5G. Ano, ano, vyhrála tom, samozřejmě, dáš, vyhrála, ano, přesně to. To je dobrý ta... teda, to máte radost. Takže to už taková předzvěst. No a říkal teda, aby jsme si udělali co nejrychleji nějaké zásoby, že může nastat velký problém. Ano, takže možná, že by to nebylo od věci, kdybyste šli, vy, což nás posloucháte, kdož nás posloucháte, a nakoupili si nějaké věci. Může se stát, že se zavřou obchody. Kdo ví? Nechci nějak strašit. Prosím? Že se hodně doporučuje rýže, ano, protože rýže se ta doporučuje. Se nekazí a vydrží dlouho. Ano, ano. Dá ano. Se z ní udělat dost. Ano. Tam se znáš Číňani a Japonci, bude mít rýž. Byl jsem několika lidmi na to upozorněn, že to začíná mít docela grády. A všimněte si, že se to se začíná blížit. Rakousko, Švýcarsko, prý i Španělsko, snad jako říkali už i v Polsku něco. Takže pozor, pozor, pozor. Já teda nevím, já si pořád myslím, že se to dotýká především lidí, kteří jsou takzvané žluté rasy, a nebo ti, kteří jsou nějak křížený, nějaký šprnclí, jak se říká. Na ty to jde. Nevím, ale v té Itálii to asi ne. Nebudou už. Jako. No, můžou to být takový trochu, jako, jak říká šprnclí trochu, jo? Trochu takový křížencí, jako možná nějaký předky nebo něco, těch žlutých a podobně. Takže tak, já pořád věřím, že takových těch, nechci říct čistých Slovanů, ale opravdu Slovanů, tak těch se to zatím moc asi netýká, což je dobře a na to velmi, velmi spolíhám. Ale to neznamená, že díky tomu nemůže nastat opravdu velký, velký problém. A to pozor, to půjde ale sakra rychle. Ano, to bude sakra rychle. To nebude, že to bude, že vás upozorní na to v televizi, že za týden se něco stane. Ne, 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 ne. To bude kolt. To uvidíte, jak rychle funguje. Jak funguje kvantový skok. Tak, přesně. Tak pořád všichni říkají, že to znáš, jo. No jo, když vy takhle to říkáte, toto jenom říkáte, to bude trvat ještě, jestli to půjde tímto způsobem. To bude trvat let. Já vždycky říkám, ne, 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 toto se všechno děje pomocí kvantových skoků. A tak tady uvidíte, jak to funguje, kvantový skok. Já jsem jako ani nemyslím, že by jako, co se týče úmrtí, to zasáhlo významné procento jako obyvatel třeba v Česku a Slovensku, ale spíš to, co je s tím spojené, že jo? Ano, přesně tak. To může být opravdu... Ano, tak já taky mluvím, když, já nemluvím o té nemoci jako takové. Když jsem četl někde v diskuzi, že Valachová bude mít vyřešený důchody, jo, když no. Říkají, že umírají ty lidi starší. Starší, jo, no, především ano. A chlapi, že ne, a je zajímavý... Nebude muset dělat žádnou rekonstrukci důchodového zabezpečení. Slyšel jsi někdy, že by zemřela nějaká žena nebo dítě? Nevím, nevím, já jsem... Oni o tom nemluví prostě, oni říkají ale jo, lidé. Jo, slyšel jsem, že umřel nějaký pár,
80letech. Jo, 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 tak možná, manžel. Že takhle ty starý, jestli už to nebylo na stáří, ale víš. Ne, zase. Tak ono samozřejmě je otázka vždycky, jestli skutečnou příčinou té smrti byl ten koronavir, že jo. Víš, že ten koronavir může oslabit a ty lidi už potom jako, no uvidíme, ale jako bohužel, nebo mám to říkat, jo, dostal jsem informaci, že ta situace nebude jednoduchá, no. No, takže jsem zvědav, jak dopadnou některé akce, které chystám do, ještě k tomu se dostanu, do sluneční zátoky, do těch bojnic, že jo. Uvidíme. Bohužel, no. Bohužel budeme se asi muset připravit na to, že se to může stát. Že se to může stát a že opravdu, no. Tak já osobně jsem přesvědčen, že ať už je ten původ toho viru jakýkoliv, tak určitě to není o těch netopírů, jo. O tom vůbec nepochybuju. Přesně. A myslím si, že jestliže to bylo cílené, já moc nevěřím na ty úniky z těch laboratoří, jo. To jako ty nešťastné náhody, takže spíš bych jako předpokládal, že to je organizované, tak zase vycházím z toho, že ty, co to jako způsobili, že už mají protilátky. Jo. Ano, přesně pro, tak. Minimálně pro sebe připravím. Samozřejmě, že to mají a proto i teď možná pořád vidíš ty zprávy, že Světová zdravotnická organizace ještě není čas na vyhlášení pandemie. Takhle to přímo píšou. Ještě není ten správný čas. Co to má znamenat? Jako? Ještě není ten správný čas. To čekají, až bude... Ale otázka je, co by vyhlášení pandemie jako... Nevím, taky nevím, ale proč to píšou tohleto? Ještě není ten správný čas. No. Já jenom, když jsem jako o tom uvažoval, tak neumím si představit, co by ten koronavirus udělal někde v takových prostředích, jako je v Africe, některé ty tábory, jo, těch utečenců a podobně, kde je absolutně jakákoliv hygiena na tak nízké úrovni a zdravotnictví vůbec, tam by se k ním žádný léky nedostali. Jo. Tam prostě... A přitom tam to není, že? To je zajímavý. No, tak je čas, no, ještě. Ještě není čas. Dobře, tak dobře, až bude čas, tak potom určitě se najednou z ničeho nic najde lék, který bude jenom pro ty vyvolený. Ono totiž podle mě většina těch lidí, kteří dneska umírají, tak je to proto, že ty lékaři od nich utíkají. Oni se jich bojí, protože začínají umírat. No, já to taky celkem chápu, samozřejmě. Jo? Ale to je ten problém. Kdyby od nich neutíkali a poskytli jim takovou péči, jako třeba při běžné chřipce, tak si myslím, že by to zdaleka vůbec nic neznamenalo. Tady jenom se vyvolala taková ta hysterie, ten strach ohromný. No a pak to takhle vypadá. To je typický tak příznak. Lidi umírají i při poskytnutí nejlepší péče na chřipku, že jo? Takže... Tak. No nic, já půjdu na organizační věci a pak tady mám pár otázek, některé mi přišly zajímavé, co jsem dostal, takže bych se pokusil na ně odpovědět. Tím? Tak z akcí bude semináře, budou 8.3. v Liptálu na Vsetínsku, 15.3. v Liberci, 22.3. je akce Příznaky transformace v Kolovratech, kde se budu účastnit, 29.3. bude seminář ve Zlíně, 18.4. v Blatné, 25.4. v Ostravě. Teďko jsem ještě ozvali Příbram, takže ten také ještě asi by se někdo dalo, ale nevím, jestli to nevíde až na květen, protože už je to dost plné. 22. 24.5. třídenní seminář v Slovenském ráji v Dědinkách, kde jsme byli loni, kde už se lidi hlásí. A velká slunovratová akce bude v Bojnicích 19. až 21.6. A zatím jsem na to zapomínal a sluneční zátoka, já nevím, po kolikátý bude, po pátý, po šestý, bude 5. 6. a 7. června. Aha, dobře.
Pak bych ještě teda připomněl teda to Chorvatsko 4.9. až 13.9. první turnus a druhý turnus 11.9. až 20.9. Tak pokud všechno dobře dopadne a už bude potom po koronaviru snad v té době, v tom červnu, pokud ne, no, tak to asi stejně ty akce nebudou. Pokud to dobře dopadne a budou, tak věřím, že v té Bojnice se skutečně setkáme patrně úplně všichni, Míro, a mluvil jsem o tom opravdu i s Jardou Chvátalem a nakonec to vypadá, že by taky asi proti tomu nic neměl, takže bychom se tam mohli setkat jak Jarda Chvátal, tak ty samozřejmě, jehož akce to je především, tak i setkání Svobodného vysílače. A to potom už by bylo asi opravdu na sportovní halu. Tomu věřím. Tak předpokládám, že 20. 21. června by mohlo být teplo. A to prostranství, když budeme venku, tam se vejde 2000 lidí, jo. Takže a samotný teda hotel, včetně dalších těch ubytovacích možností, je nějakých 160 lidí nebo 140, takže. Paráda. Já si myslím, že pokud by to opravdu vyšlo, i počasí, i ten problém s tím koronavirem se usadil a setkali bychom se tam, takže by to opravdu se ukázalo, kolik lidí skutečně, a věřím, že by tam pak přijeli fakt všichni, kteří nás poslouchají, jak tebe, tak prostě Svobodný vysílač, tak Jardu Chvátala, prostě kohokoliv, to je úplně jedno, a že by se opravdu ukázalo, kolik lidí skutečně je tady takových, kteří jsou schopní trochu jinak už uvažovat a přemýšlet. Já bych to docela rád zažil. Dobrý. Míro, uvidíme, bohužel je to opravdu velmi nejisté teď, takže jedeme dál. Tak já jsem chtěl jenom pár připomínek takových, nechci říct organizačních, ale mých, jo. Jenom jsem se chtěl omluvit těm lidem, kteří mi posílají e-maily, kdy ode mě nic nechtějí, jenom mi třeba děkují, ať se nezlobí. Já za ty maily tak tímto způsobem všem moc děkuji, protože mi to pomáhá. Je to pro mě povzbuzení, jako když jsem na tom setkání v tu sobotu byl a lidi mi děkovali za to, jak jim to pomáhá v životě. Tak je to samozřejmě pro mě vždycky velké povzbuzení do té práce, co se snažím dělat. Ale protože těch mailů dostávám tolik, tak se omlouvám, že pokud ode mě nikdo nic nevyžaduje, že na to neodpovídám. Já musím teda ještě taky toho využít, Míro, nebo chci toho využít, protože tam se dost fotilo, dost se tam natáčelo na té akci a dneska jsem dostal i takovou zprávu, že snad někdo už měl posílat nějaké fotky mě na mail a já je nemůžu vůbec najít. Prosím. Tak někdo to dá asi na YouTube, ne? Jestli má nějaký video. Vůbec nevím, kde to je, takže prosím, pokud tam něco máte, pošlete, rád bych to i zveřejnil, ale fakt nic nemám. Takže je mi líto, nemůžu nic ukázat. No, další věc, na kterou bych chtěl upozornit znova a znova. Lidé, kteří mají mailovou adresu, mají ten Gmail, .com, tak prostě já jim pošlu odpověď, tak jim to padá do spamu. Nechodí to. Tak prosím vás, pokud to jde, neposílejte mi z Gmailu, posílejte z jiné adresy a v případě očekávejte, že to může spadnout do spamu, to zná, kontrolujte si spam. Kromě toho, když nedostanete, já nevím, protože já se snažím odpovídat co nejrychleji, když nedostanete třeba do 5 dnů odpověď, tak prostě pošlete znova, protože se může stát, prostě se stane, že se e-mail prostě nedojde, to se stává, i když to člověk má v odeslané poště. A potom jsem chtěl ještě požádat, pokud někdo má třeba se mnou dobrou zkušenost s tím odváděním přísedlíku a dává někomu kontakt, nedávejte mu prosím vás mailovou adresu, ale ať se podívá na webové stránky, kde pod kontaktem je napsáno, co všechno má udělat
a co všechno má poslat, ano, čímž ušetříte hrozně moc práce na další a další maily. Jo. Ono je to někdy opravdu... Já nerad se vyjadřuji nějakým způsobem, ale jako by to nevypadalo negativně, ale když přijde e-mail, dobrý den, mohla bych se přihlásit, nebo mohl bych se přihlásit na váš seminář, jo, tečka. Ani podpis, ani na který seminář, jo. No, jasně. Tak se napíše, ano, můžete, a teďko další dotaz, jo. Takže to jsou třeba čtyři e-maily, než se někdo přímo přihlásí na ten seminář, jo. Ono se řekne, já nechci mluvit jako o penězích, že by, já myslím, že moje ceny za seminář jsou jako poměrně nízké, jo, ale já si myslím, že mnozí lidé si neuvědomí, že ta cena za ten seminář není jenom za těch 9 hodin, kdy tam povídám a dělám meditace, ale za celou tu organizaci, protože to jsou opravdu na jeden seminář, to jsou prostě množství hodin těch odpovědí. Jo. Takže jestli můžu poprosit, zkuste se na to soustředit a ušetřit práci, protože zabírá to čas, který se dá věnovat skutečně jako můj čas a těch, co lidí, co mi pomáhají, který se dá jako vynaložit účelněji třeba na pomoc více lidem a podobně. Já to znám, když organizuju to setkání třeba svobodného vysílače, taky by se člověk řekl, že to je sranda, že to je prakticky nic, ale jsou takový drobůstky, které skutečně zaberou mnoho a mnoho času. A je to fakt. Já jsem sám byl třeba i kouknout osobně, jo, takže další taková věc. Takže no já jsem taky dojel do Bojnice, že jo, se podívat, jak to tam vypadá. A on si nikdo neuvědomuje, že odjezd do Bojnice a zpátky je 10 hodin, že jo. Náklady na naftu a všechno. Já to nechci jenom to, jenom by si lidi uvědomili, že nežiju ze vzduchu, že jo. Tak, potom jsem chtěl ještě upozornit na jednu věc. A protože se ta akce, já to vždycky musím opakovat, že existuje nějaké webové stránky, které se jmenují Potkali se. A tam je existence koordinátorů. Protože vím, že mi mnozí lidé... Je to klasická ukázka, je pro mě vždycky seminář, který se koná v určitém místě. A potom semináři si lidi, kteří si tam začali být sympatický, je to podobný okruh, podobně naladěný, začnou vyměňovat mailové adresy, telefony, protože si nemají s kým povídat, takhle by se rádi sešli. Využívajte těch koordinátorů, protože některé akce, jako je v Klatovech a v Brně, samozřejmě v Praze, jsou akce, které jako se lidem líbí a jsou úspěšně, lidi se tam rádi scházejí a je škoda, že se to nevyužívá daleko jako intenzivně, protože mnoho lidí by se rádo scházelo. Ano, já teď právě koukám a byl jsem na to taky upozorněn, když už jsme u toho, pravidelné středeční setkání v Plzni. Já to vůbec nevěděl a ono už to jede další dobu a právě mě upozornili kolegyně, nebo jak to nazvat, posluchačky z Plzně, že se to tady děje prakticky každý týden snad, nebo každý měsíc, asi každý měsíc. No. Každý měsíc ve středu vždy. No, jsou to dobrý věci, lidi se sejdou, popovídají si, že vymění si zkušenosti. Takže Plzeňáci a okolí 11. března... No v Klatovech je taky okolí, že? Skoro. No, taky. V Klatovech vidím 2. března, Hrad Klenová, Ujanovic, snad Uhlavou dokonce, vyda 2. března, potom 11. března tady v Plzni. Tak též. Krásný, od 5 hodin. Je škoda, že to je středa, protože to já nemůžu. Kdyby to byl pátek, tak jo, ale ve středu bohužel já nemůžu. Já jenom chci říct, tady vám ukazuju ten kalendář toho setkání, je to na podkalise. Když dáte, stačí. Jinak webnode.cz ještě potom. No, stačí dát podkalise.cz. Ono to tam naběhne. Jo, a je vidět, že to tady Klatovy, Plzeň, že to tady je, no, většinou jenom, hele, koukám. No, tak dobrý, fajn, paráda. Míro, můžeš pokračovat dál. Asi dáme písničku, já pak přijdu na ty otázky, co mi přišly.
Ono to už ono je 39, hodin. No. Ono to už je hodin, no tak jo. A tak stále jdem, když už jsme tak rozjetí. No, to je taková správná. Na čeká skoro nikdo netuší. Informační bala, všechno a všechno přehluší. A tak stále jdem někdy vpřed, někdy vzad, někdy žízeň, někdy hlad, někdy bdíme, někdy snad, chce se nám jenom spát. A tak stále jdem ve stresu, bez lesu, od útesu k útesu, bez víry a kodexu, na neznámou adresu. Kam naše cesty asi míří? Kam kráčí tvor za tvorem? Pochybnosti hlavou víří, co je obzorem. Nemocní bez lásky, mocí posedlí, utáhnout opasky zase nám zavelí. A žádné otázky ještě nejste dospělí. Chce to jen zvednout hlavu, rány se znovu zacelí. A tak stále jdem někdy vpřed, někdy vzad, někdy žízeň, někdy hlad, někdy bdíme, někdy snad, chce se nám jenom spát. A tak stále jdem ve stresu, bez lesu, od útesu k útesu, bez víry a kodexu, na neznámou adresu. Kam naše cesty asi míří? Kam kráčí tvor za tvorem? Chybnosti hlavou víří, co je za obzorem. Možná už víme, co nás svírá a co nám chybí, že je víra. Možná už víme, co nás svírá a co nám chybí, že je víra. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. No, písnička i obrázek už dohráli a už jste dokoukali. Ano, psali jste hodně z vás, co tam na něm je. No, snad bych to mohl i dnes říct, že tam bylo světlo. Pokud jste to viděli, velice dobře, pokud ne, no tak už mi nepište. Dneska jsem to řekl prvně, ale světlo je třeba opravdu. No a my budeme pokračovat, Míro. Tak já bych přečetl otázky. Už teď v těch otázkách, ano, které tě přišly. Jsou ve slovenštině, tak se omlouvám. Podle počkej, ještě tu je telefon, ten asi máme předem, je to tak? No.
Dobře. Takže telefon je tady, hezký večer. Jste rovnou ve vysílání, prosím, prosím. Ahoj Pavle, ahoj Míro, tady Marcela ze Znorma, obavala. Ahoj, ahoj. Ještě jednou chci vám poděkovat za to krásné setkání v Praze u tří Bernardínů, které opravdu bylo úžasné. Tak, jak říkal Míra, setkali se lidi a vy všichni, s kterými je člověk na jedné vlně. A tak ještě jednou děkuji. A teď mám pro Mírka otázku. Míro, prosím tě, myslíš si, že člověk s vyššími vibracemi, o co nám vlastně jde, by se mohl ubránit případnému koronaviru? Mm-hmm. Prosím, prosím, Marcelo, já se tě ještě jenom zeptám, než odpovím Míra. Ty jsi mi psala, že snad někde nějaký záběry z toho našeho setkání, nebo co, že bylo na Primě. Je to tak? No, ona totiž, moje dcera, viděla na Primě mě v televizi, ale já vůbec nevím, jak k tomu přišla. A řekla, že to bylo z nějakého setkání s rádiem. Tak to je zajímavé. Ale nikdo to ještě nenašel, jestli je to pravda. Tvrdila, že mě viděla v televizi, ale já si tady nechci dělat žádnou reklamu. Ale určitě bylo vhodné to Nestejskalo se jí jenom, nestejskalo se jí, že tě viděla i v televizi. Ne, Pavle, určitě. Ale zkusím to ještě prověřit, ale bylo by to úžasné, kdyby někdo, nějaký e-reportér, třeba poslal něco za nějakou TV. Dobře, dobře. Takže já poprosím teda Mirka o odpověď. Tak děkujeme. V té televizi bys to určitě objevilo, že se sešla sekta, ale... Ano, na Primě možná ne, občas, víš? Tam... Na Primě možná ne. No. Hele, Marcelo, budeš poslouchat po tom telefonu nebo z rádia? Mám to už položit, nebo můžu poslouchat? Záleží na tebe. Tak já poslechnu si na telefonu. Prosím. Já v téhle souvislosti, když se mluvíme o Prima, bych chtěl ještě upozornit na pořady, možná už jsem to tady mluvil, ale ještě jednou bych to zopakoval. Na Prima Zoom je dobrý pořad, který se jmenuje Vetřelci dávno věku. Ano. Dívá tam i David Wilcock a Corey Good a ne Corey Good vlastně nevím, ale David Wilcock určitě. Mm-hmm. A jsou to velice zajímavé pořady s, řekl bych, dost alternativními informacemi. Jo. Mm-hmm. Alternativní v porovnání s tím, co tvrdí o dávno věku naše věda. Takže bych na to chtěl upozornit, to je zajímavé. Tak teďko k té otázce. Samozřejmě nedá se tvrdit, že vyšší vibrace jsou automatickou ochranou, ale vyšší frekvence vibrací zároveň má samozřejmě vliv na vyšší jemně hmotný imunitní systém, který zase má vliv na lepší hrubohmotný nebo imunitní systém. Takže z tohohle pohledu by to mělo samozřejmě přispívat. Že bych tvrdil, že když jsou vyšší vibrace, ona je otázka i teda, co jsou to vyšší vibrace, to, že bychom si říkali, tak tady já plácnu nějaký číslo, jo, od hranice 100 000 už nemůžeš dostat koronavira, takhle se obávám, že to asi nefunguje. Mm-hmm. Jo, ale nepochybně to přispívá, protože ty vyšší frekvence vibrací není něco, co je nám dáno jaksi náhodou nějakým, ale je to prací na sobě a ta práce na sobě, třeba ty meditace a podobně, tak zlepšuje i ten imunitní systém. To už je nakonec vědecky prokázáno, že zdravotní stav, pravidelné meditování má kladný vliv jak na psychický, tak i na fyzický stav. To znamená tím pádem i na kvalitu toho imunitního systému. Mm-hmm. Jestli mohu ještě k tomu taky něco říci. Marcelo, já jsem dneska, jak jsem říkal na začátku pořadu, že vlastně mi někteří lidi volali, že to vypadá, že to bude špatný, tak dva z nich dokonce říkali úplně stejně. Hlavně žádnou paniku, klid, žádný strach,
Protože to je to nejhorší, ano, co může být, a pak se nemůže tě nic stát. No, Pavle, člověk by se, jako člověk se nebojí, ale obáváme se spíš, co se stane s tou panikou, nebo co se stane s lidma, s tou jejich panikou, kteří, ty lidé, kteří dostanou ten strach a udělají tu paniku, anebo někdo přijde a zavře nám města. O to bych řekl, o to nám vlastně jde, aby se proto, toto nestalo, aby nás tady nezavřeli někde. Ano, proto je třeba se zabezpečit, jako co se týče potravin a vody, a to je všechno. Prostě tomu se neubráníme, ale myslím si, že v okamžiku, když si budeme tímto jistý a nebudeme mít strach, takže že to bude dobré. Ano. Jo? Strach, ty to víš dobře a Míra to určitě potvrdí, strach je to nejhorší, čím nás ovládají, a to způsobuje všechny tady ty problémy. Samozřejmě má to, ten strach má vliv i na psychiku a tím pádem i zase na tu fyziku a zase na oslabení toho imunitního systému. Že? Ano, přesně. Já už jsem o tom tady mluvil několikrát, že když lidi nemají dostatek potravin, tak většinou umřou na strach z hladu. Jo? Strach ze smrti z hladu spíš než na to na nedostatek kalorií. Že? Ano, přesně tak. A já bych tomu dodal takový, jsem to kdysi slyšel, jako neboj se, stejně umřeš. Že? Přesně. Jestli ještě můžu... Tam je právě, když člověk jako je trochu schopen si přijmout, už jsem o tom mluvil mnohokrát, to, že je duše a že je nesmrtelný, no tak co, no tak umřu, no tak se budu inkarnovat zase příště do jiného těla, no tak dík je to koloběh, když už jsme tady byli tolikrát a tolikrát tu budem, tak zase... Proč se toho tak bát? Já jako samozřejmě nechci tvrdit, že bych už se tak těšil tam nahoru, protože mám pocit, že ten život tu je svým způsobem zábavný, nebo má to určité, nebo minimálně bych řekl zajímavý, takže se mi ještě nechce odejít, ale zase, abych se toho tak bál, no co se mi může stát, no. Já myslím, že právě to, že mnoho lidí a jako je to cílená dlouhodobá manipulace, ten strach ze smrti, že se prostě bojí umřít, protože si myslí, že to je konec existence, tak se toho tolik bojí a ten strach z té smrti jim samozřejmě jako tu kvalitu života opravdu moc nezlepšuje. Jak už jsem taky jednou někde řekl, že pro mnoho lidí je strach ze smrti jediným důvodem jejich života. Ano. Dobře. Protože jinak tady nemají... Mohla bych ještě jednu poznámku, Pavle. Určitě, Marcela, prosím. Možná i Facebook brání šíření strachu, protože já jsem včera odpovídala na výskyt koronaviru na Tenerife, jsem dávala komentář, a dneska na komentář nějakého člověka, který se ptal na koronavir, a Facebook ty komentáře zablokoval. Já si právě myslím, že to dělal proto, protože třeba tam už bylo 700 komentářů, aby se prostě mezi lidmi nešířil ten strach. Myslíte si to také? Opravdu blokli veškeré komentáře, co se týkalo koronaviru. Já bych tomu Facebooku zas tak dobrý úmysl nepřikládal. To je z jiného důvodu, samozřejmě. Víme dobře. No, já jsem to nechtěla dělat jako... Jasně. Řekla jsi to tak kulantně, ano, přesně tak. Dobrý. Tak děkuji, Pavla, děkuji, Mirku. Ahoj, díky moc, ahoj. A děkujeme za návštěvu, Marcelo. Ahoj. Ano, děkuji taky, ahoj. Tak já se dostanu k těm otázkám, abych se dostal ještě dneska k tomu vlastnímu textu. Podle zkušeností v naší, já to překládám, takže se omlouvám, abych jako nekazil tu slovenštinu. Podle zkušeností v naší rodině málo a možno aj mám, tam mělo a možná aj mám, i mám, více členů rodiny přisedlíka. Když se rodina spolu střetává, střetávají se i přisedlíci, vědí oni o sebe navzájem, případně komunikují. Můžu podněcovat například zvady, co to je asi sváry a antipatie. Takové rodinné střetnutí 10 lidí, kde 5 až 6 z nich má přisedlíka, ještě, že to nevidíme. Tak
Já samozřejmě nemohu tvrdit, zda vím, zda všichni ty přísedlíci jako osoby navzájem vědí, ale řešil jsem v několika případech, kdy prostě každý měl jiného přísedlíka a ty přísedlíci se neměli rádi a bylo to těžký teda jako jo, pro ty lidi. Mm-hmm. Protože byli to partneři a neustále konflikty a hádky a po odvedení se to vyloženě zlepšilo. To znamená, ano, můžou být příčinou antipatie, nesympatie nebo odporu mezi blízkými, mohou za to moc, jak bych tak řekl, navzájem si nesympatičtí přísedlíci. Jo? Ať už z toho důvodu, že se potkali, jsou si nesympatický, anebo co se stává taky někdy, že třeba v důsledku nějaké havárie, kdy můžou třeba oba dva a moc jako to jejich manželství nebo partnerství nebylo ideální a každý se přivtělí k jednomu nositeli a potom si teda ty účty stále ještě dále vyřizují. Jo. Hmm. Takže to ano, je to možné prostě. Ano. Ale zase na druhé straně těch lidí, co má přisedlíka, je hodně a ty rodiny dost často nějak přežívají. No, je potřeba si uvědomit, že zdaleka ne všichni přisedlíci jsou negativní, jo. Většinou nemusí být negativní. Jako, že by měli tu negativní povahu, že by potřebovali nenávidět a ubližovat. Mm-hmm. V jeden den jsem dělala ochranné vajíčko s 6 členům rodiny, včetně sebe. Šli jsme na pohřeb. U každého mě to šlo jinak. Někomu jsem ho vytvořil lehko, jiným to bylo těžké, jakoby násilím. V čem může být problém? Tak to opravdu nevím, v čem může být problém, ale nejspíš, ale aspoň podle mých zkušeností bych viděl, že bude problém teda v tvůrci toho ochranného vajíčka. Protože vzhledem k teda tomu, když odvádím ty přísedlíky a každému nositeli, když odvedu přísedlíka nebo rozpílím parazita, vždycky dělám ochranné vajíčko. A zatím jsem se nesetkal s tím, že by mi to u někoho šlo, u někoho ne, tak bych předpokládal, že by to nemělo být v těch lidech, kterým se to vajíčko dělá. Spíš bych řekl ve vztahu toho člověka, který to vajíčko dělá, k těm lidem, které ho dělá. Když dělám někomu ochranné vajíčko, ten člověk to na nějaké úrovni vnímá? Nevím, to nevím. Nesetkal jsem se s tím. Pokud někomu, dejme tomu, rozptyluju toho parazita, dělám ten výbuch nebo odvádím přísedlíka, tak se občas stává, nebo není to až takovou výjimkou, že ten člověk to v ten okamžik vnímá. Ale že by někdo vnímal, že mu dělám ochranné vajíčko, s tím jsem se nesetkal. Mm-hmm. Takže spíš předpokládám, že to nevnímá. Ono by to asi muselo se zjišťovat jedině tak, že by ten člověk jako byl na to upozorněn a teď v tuhle dobu buď na prostém klidu, medituj a já ti budu dělat teda to ochranné vajíčko, jestli budeš něco pozorovat. Ale protože to tak nikdy není, takže nevím. Když vytvářím ochranné vajíčko, tak si představuju barvy ano. A používám energii jednotlivých čaker. Pokud někdo vidí čakry a jednotlivá těla člověka, uvidí to ochranné vajíčko? Vidí to vajíčko jiné entity? Zase nejsem schopen přesně odpovědět. Zatím jsem neslyšel o nikom z těch lidí, kteří jsou jasnovidní, vidí třeba auru, že by viděl to ochranné vajíčko. Takže nevím, předpokládám, že spíše ne. Vidí to vajíčko jiné entity, tam zase bych předpokládal, že ho vidí. Mm-hmm. Jo, ty jiné entity třeba, které by chtěly škodit nebo takové, takže tam si myslím, že ho, nebo nevím, jestli je správný vidí, ale pokud bych použil výraz vnímají, tak bych, nebo cítí, tak bych řekl, že ano. Pokud jednomu člověku dělá vajíčko více lidí, bude vajíčko efektivněji fungovat? Pravděpodobně bych řekl, že ano. Je to prostě více těch vrstev, více obalů. Mhm. Takže
zase nemám žádný vlastní poznatek, nevím ani jak měřit efektivitu vajíčka. Jo, to by zase se dalo měřit jedině nějakou formou nějakého senzibela s kyvadlem, který by řekl, ano, teď je to, já bych asi neformoval, že teda vajíčko je efektivnější, ale co se dá měřit je síla nebo intenzita té energetické ochrany, tak by se asi musel udělat pokus, že by se udělal, jeden člověk by udělal ochranné vajíčko, bylo by to změřeno a potom by tam zase další lidi přeště přidali další ochranná vajíčka a pak by se to změřilo, zdali ta energetická ochrana jako stoupla. Myslím si, že by měla, ale nemám žádnou osobní zkušenost, tuto otázku jsem nijak neskoumal, ani experimentálně, ani jinak. Jiné dotazy? Dostal jsem se na jedné diskuzi do nečekaného střetu se skupinou znalců Bible, teď už nepřekládám, a svatých textů, kteří mě neustále oponovali, že Bůh absolutně je poloretní a že rozlišuje, co je dobro a zlo, protože opak je odmítnutím božího plánu a boží koncepce. Vždycky, když dojde na tyhle otázky, nevím, co odpovědět. Sami mají pokřivené vidění světa, ale prosil bych o vysvětlení, protože v tomhle nemám úplně jasno. Má Bůh absolutně nějaký plán, nebo bere vše pouze jako kosmickou hru? Kdo vytváří ty plány a koncepce, které nejmenovaní klerikové označí za plán či koncepci Boha absolutna? Tak to je zajímavý, to jsem zvědav, co na to odpovíš. Já taky, ne. Ne, tak já jenom bych se pokusil upřesnit, že tak, jak je to formulováno většinou, protože nevím o tom, že by znalci a obhájci Bible definovali jak Boha jako absolutno, protože to je spíš výraz, který používá, já nevím, Paul Branton a tyhle k tomu, k té koncepci toho paradigmatu biblického, bych řekl spíš alternativní. Takže já bych spíš jako použil výraz na jedné straně Bůh a absolutno. Protože podle mě, tak jak je to pojímáno, tak je absolutno nebo a stvořený svět, což jsou dva odlišné pojmy, a v tom absolutně podle mě polarita není. Bůh, jak ho vnímám, teda, a nejen zdaleka, nejen já, v té Bibli, ten, dejme tomu, budeme tomu říkat biblický Bůh, tak ten nepochybně polaritní je, že jo, tak to, jako tam prostě dikce tak neustále vyjadřuje, že jo. A to, že rozlišuje, co je dobro a zlo, protože opak je odmítnutím božího plánu a boží koncepce. To je právě to, že je chápáno dobro a zlo jako jakési absolutní dobro a jakési absolutní zlo. Ale absolutní dobro a absolutní zlo podle mého názoru neexistuje. Ano. Je to vždycky relativní, je to vždycky vztah nějakého subjektu. Ten definuje, co to je dobro a co je zlo. Jo? A ty různé subjekty můžou mít zcela opačné názory na to, co je dobro a co je zlo. Že? Já když použiju takový velice jednoduchý případ, tak z pohledu některých lidí je islám zlo a z pohledu některých lidí zase islám to nejdobřejší dobro, jaké může být. Že? Takže nemyslím si, a to je právě to odmítnutí božího plánu a boží koncepce. V které rovině se pohybujeme? Pohybujeme se v rovině teda biblické koncepce nebo v rovině nějaké filozofie, která vychází třeba z Paula Brantna, kterou zastávám také, jo? Že vše je jedno ohromné vědomí. No, podle božího plánu samozřejmě, když něco odmítá boží plán a boží koncepci, ovšem problém je,
že co je božím plánem, zase tady si usurpovala určitá vrstva mocenská, která tvrdí, co je boží dobro, že jo? Mm-hmm. A boží koncepce. A když to pak odmítám, protože se nesouhlasím s tím, že si tady nějaký lidi usurpovali, aby, že oni jsou ty vykladači toho, co je to boží dobro, no tak samozřejmě pak mě někdo může obvinovat z toho, že odmítám boží plán a boží koncepci. Jo. Mm-hmm. Když teda Bůh absolutno, já se teď teda přenesu do té roviny, že to vnímám z toho pohledu, jak to definuji a jak to vykládám já. Bůh absolutno, nebo teoverzum, podle mého, zda má nějaký plán, nebo vše bere pouze jako kosmickou hru. Podle mého názoru teoverzum, to jedno ohromné vědomí, vše bere jako kosmickou hru. Ty určité plány a koncepce, jo, které můžou ty klerikálové označovat za koncepci Boha absolutna, jsou tvořeny již fragmentovanými částmi toho teoverza, které to teoverzum, aby se něco dělo, tak se fragmentovalo na jednotlivé části. A teďko si to můžeme vnímat jako pyramidu, že jsou vyšší bytosti s vyššími těmi, tak v nějakých těch vyšších úrovní někdo si tvoří nějaké plány a koncepce. Můžeme tvrdit, že stvořitel našeho vesmíru má určitý plán a určitou koncepci. Mm-hmm. I když to také pojímá, protože dalo by se říct poměrně z našeho pohledu výrazně blíže k tomu vědomí toho teoverza, tak to stejně také do určité víry musí vnímat jako kosmickou hru. Ale proto zase je to všechno velice nepřesný. Proto, ono se to špatně vyjadřuje, protože na to prostě nemáme dostatek rozumových kapacit nebo intelektuálních, inteligenční, aby jsme to pochopili v té plné to, v plném jako v té komplexnosti. Vše se děje současně. Jo? Čas současně se děje minulost, budoucnost a přítomnost. Nekonečné všemi směry. To znamená, neexistuje určitý okamžik, jeden, kdy to teoverzum se rozhodlo tak, teď se fragmentuju na jednotlivé části, aby se něco dělo. To je tady vždycky bylo přítomno. Jo? Takže se to špatně formuluje, ale prostě, když se na to podíváme z našeho hlediska nebo z našeho schopnosti intelektuálních, kdy to vnímáme, tak prostě, dejme tomu, si představíme, že se to teoverzum fragmentovalo a ty jednotlivé části začaly spolu hrát jakousi hru. Někteří tvořili koncepce na těch vyšších úrovní, někteří žili podle těch koncepcí, někteří proti nim bojovali. Tak, snad jsem se pokusil to vysvětlit nevysvětlitelné. Ano, přesně tak. Dobře, takže, Míro, ještě tam máš něco, nebo? Ne, to už jdu k tomu, o čem Už můžeme k tomu, já se kouknu, jestli to není nějaká... Doufám, že to dokončím, když jsme se zase Žádnou otázku to nevidím už, takže telefon taky zatím nic, tak asi pokračuj. Takže já budu pokračovat. Mhm. Já vždycky přečtu ten poslední odstavec z minula, abychom mohl navázat, aby to nebylo. Takže Země bytost Gaia má jako každá jiná bytost v teoverzu zcela specifické vibrace a jimi působí na DNA všech živých organismů na Zemi. Proto té DNA všech živých organismů jsou do určité míry sjednocené. Tato hypotéza nemá omezenou platnost pouze pro Zemi a její obyvatele. Není důvod, proč ji nerozšířit na sluneční soustavu a na všechny bytosti sluneční soustavy slunečnany. I slunce má nepochybně své morfogenické pole i své velmi silné, zcela specifické vibrace, které interagují se vším a ovlivní vše ve sluneční soustavě. Není rovněž žádný důvod, proč tuto hypotézu nevztahnout rovněž na naší galaxii a případně i celý náš vesmír.
Vzhledem k tomu pak nemusí být překvapivé, že i přes, až by se dalo říct, neuvěřitelně z našeho pohledu velkou různorodost všech projevů života, je možné předpokládat, že existují mnohé sjednocující prvky a že mnohé formy života se budou tu více, tu méně podobat formám života, které jsou nám blízké a známé. Také můžeme vycházet i z teorie fraktálního uspořádání časoprostoru nebo teoverza. Obzvlášť pokud si připustíme možnost, že mnoho z těchto nám známých forem života původně přišlo z vnějšího prostoru mimo Zemi a ani lidé pravděpodobně nejsou žádnou výjimkou. Podle mého názoru určitě ne, pravděpodobně. Jsme tady všichni imigranti, kteří tady pokračovali ve svém vývoji na této planeti, až dospěli do současných podob a forem. Pokud uvažujeme o míře pravděpodobnosti, že tato hypotéza je pravdivým obrazem skutečnosti, tak považuji za vhodné připomnout, že v souladu s jedním z základních principů teoverza, to je s fraktálním uspořádáním teoverza. Země už byla mnohokrát obydlena rozvinutými civilizacemi, které byly duchovně i technologicky na mnohem vyšší úrovni než civilizace současná. Z dostupných informací však vyplývá, že nikdy z informací, které máme k dispozici, tato civilizace nepokrývala celou zeměkouli tak jako dnes, i když také se nedá mluvit o jednotné civilizaci. Mluvím o dostupných informacích, protože my máme k dispozici informace a ještě otázka, jak dalece jsou, bych daleko říkal, věrohodné o civilizacích, jako byla Atlantida, Lemurie, Hyperborea nebo Antarktida. Ale to, co bylo na Zemi před, dejme tomu, nějakými 5 miliony let, že tady existovaly nějaké civilizace, na jakém byly stupni rozvoje, tak to už, je na, to už pro nás je skutečně zahaleno tou mlhou té časové vzdálenosti. Ale já podle mého názoru jsem přesvědčen, že tady byly civilizace i v takto pro nás vzdálených časech. Jestli to byli lidi, nebo jestli to byli reptíci, to je otázka, ale s vysokou pravděpodobností tady takové civilizace už byly tenkrát. Taky proč ne, když ta Země byla zajímavá, proč by zrovna planeta Zem měla být vynechána ze zájmu, protože už před mnoha a mnoha miliony let byly v galaxii rozvinuté civilizace, které pronikaly do další části galaxie. Kolem však žili lidé, pokud byly další části Země osídleny, i na výrazně nižších úrovních, než byla úroveň třeba té Atlantidy nebo Hyperborei. Tehdejší duchovní civilizace nebyly tak posedlé ovlivňováním ostatních národů svou kulturou a svým způsobem života jako jiným správným. Ostatně není to tak dávno v dějinách Země, kdy situace zde byla podobná, s jedním podstatným rozdílem, že vyspělost technologická nebyla současně i vyspělostí duchovní a samozřejmě tato technologická vyspělost se nedala srovnávat s technologickou vyspělostí dávných civilizací. Myslím dobu třeba před nějakými 200 lety. Britskou říší třeba. Historie Země je poněkud odlišná, protože v té době samozřejmě říkalo se, že to byla říše, nad kterou slunce nezapadá, protože byla jako celosvětováno, ale bylo mnoho a mnoho míst na Zemi, kam vůbec nezasahovala vůbec. Nebo nejen nezasahovala a neměla vůbec žádný vliv. Že? Celá Afrika, amazonské pralesy a různé části Asie.
Historie Země je poněkud odlišná od verze předkládané nám oficiální vědou. Dinosauři jsou tvorové odlišní od plazů a jejich existence na Zemi byla ještě před dobou, kterou se počítat v řádech milionů a ne desítek či stovek milionů let. Jejich vyhubení sice pravděpodobně způsobila katastrofa typu dopadu velkého asteroidu, ale existuje varianta, o které já jsem přesvědčen, že se nejednalo o katastrofu náhodnou, ale velký asteroid byl na Zemi nasměrován právě za účelem vyhubení převládajících dinosaurů. Otázkou zůstává, kým byl nasměrován. Zda to byla zase jednalo o vysoce vyspělou, i když na to zase tak vysoká vyspělost být nemusí, vysoce vyspělou technologickou civilizaci, anebo se jednalo o jakési síly, které nám jsou zatím poměrně utajeny, to znamená bytosti výrazně vyšších úrovní. Přímo třeba by se dalo říct nehmotných, já nevím, řeknu třeba bytost sluneční soustava nebo bytost galaxie se rozhodli, že já plácnu, neberte mě do slova, ale sluníčko si řeklo, nebo bytost slunce si řeklo, já už tady ty dinosaury nechci, už jsou tu dlouho a mně se nelíbí, že jo. Já tady chci zase něco jako lidi, tamhle třeba, já nevím, u Sýria nebo v hvězdné soustavě Vega, tak tam jsou normálně lidi, docela ty se mi líbí, tak já je tady chci taky, tak je vyhubím. Je to taková pohádka, ale co my víme, všechno je možné. Ano. Takže jsem přesvědčen, že prostě, protože náhody se nedějí, náhody neexistují. Nejen v lidském životě, ale ani v životě sluneční soustavy, planety, Země, vesmíru. Nedá se také vyloučit, že někteří dinosauři byli minimálně částečně inteligentní, i když se jejich civilizace možná nevyvíjela technologickou cestou. Jsou teorie, že někteří z nich, teď si nespomenu ten druh, který se jmenoval, jak se jmenovali, že byli inteligentní, a dokonce jsou teorie, že přežívají ještě v podzemí Země tyto inteligentní dinosauři. Říká se jim dinosauři, reptiloidé. Říká se jim většinou, myslím, jako, že mají název jako přírodní reptiloidy nebo tak, nebo něco jako my máme přírodní národy, že jo, tak něco podobného je u těch reptiloidů, kteří nejsou technologicky vyvinutí. Případně se jednalo o doprovodné živočištvo, měl ty dinosaury, k inteligenci přivlácí v té době na Zemi, což byla Země některá rasa reptiloidů. My tady máme taky svoje savce, že jo? Tak oni tu třeba tenkrát měli tady ty, co jim byli blízcí, ty dinosaury. Jedna z hypotéz tvrdí, že vyhubením dinosaurů stála vysoce rozvinutá humanoidní civilizace, které se zdála Země vhodná pro umístění výsadků humanoidů původem pravděpodobně z galaxie Andromeda. Prvotní výsadek nebyl na Zemi. Jedna z variant je, že v oblastech souhvězdí lidi v planetární soustavě Vegy, ale po válkách mezi humanoidy a reptiloidy a zničení některých humanoidy obývaných planet byla část civilizace bílých humanoidů přesunuta na Zem. V té době Země byla na nižší oběžné dráze kolem Slunce a proto na ní panovaly vyšší teploty a nedocházelo ke změnám ročních období, protože osa Země byla kolmá k oběžné dráze kolem Slunce. Mnoho věcí, které tady říkám, samozřejmě nejsou pouze moje informace, moje výmysly, ale dočtete se v mnoha knihách, které alternativně vykládají historii a vycházejí i z mýtů mnoha národů. Vzhledem k tomu byly ideální podmínky pro život humanoidů v oblasti jižního a severního pólu. Vzhledem k těm podmínkám, kdy byla teda vyšší teplota a
ta osa země byla kolma, to znamená nedocházelo ke střídání roční období. Ve starozeckých bájích to například je jednoznačně dané. Jednoznačně se o tom mluví, že došlo v určité době teprve ke střídání ročních období. Civilizace bílé rasy proto obývala Antarktidu a Arktidu. Existuje rovněž varianta, že v Antarktidě byla jiná civilizace, možná arkturiální, možná, teď se mluví o těch, teď si nespomenu, která však nebyla k lidem z Hyperbory v nepřátelském stavu. V Arktidě byly v té době velký ostrov nebo pevnina, které jsou dávány různé názvy, ale nejčastěji se používá Hyperbora. Hyperbora. Jedna z možností je, že se jednalo o Grónsko. Když to mě mrzí, si nemůžu vzpomenout. Na co? Jak se říkalo tím na té Atlantidě. On možná, že někdo z posluchačů mě mluvil o tom ten Cory Good. Tak to nevím. Ale oni podle teda těch teorií přišli z Marsu až teda někdy 40 tisíc let před Kristem, takže původně tam teda nebyli. Ono těch názvů je mnoho. Mluví se o anticích, který tam byli před miliony let. Jo. Když člověk vidí ty hvězdné brány, jak se tam objevují ty technologie těch antiků, dokonce se mluví i o tom, že tyto mimozemšané, co přišli z toho Marsu, tak že také objevili tuto starověkou technologii a začali využívat. Hyperbora je původní pravlast bílé rasy na Zemi a pravděpodobně se jednalo o praslovany. Proto praslovanština, velmi rozvinutý a starý jazyk a písmo, není ve vesmíru neznámý a je možné se jazyka na její bázi domluvit v každém případě daleko lépe než angličtinu a podobně. To je právě to, když člověk se dívá na té hvězdné brány, že jo? A oni projdou hvězdnou bránu na nějakou planetu a už se domluví anglicky. To vypadá jako, že celá galaxie mluví anglicky. Ano. Přitom ta angličtina je jazyk, který tady vznikl teda poměrně nedávno na planetě, jo. Takže to je prostě absurdní, ale... A tak je to seriál, že jo, zábavnej, že jo. Tak jak tam mají mluvit? Jo. No ne, tak aby si nemuseli komplikovat neustálými nějakými překladateli nebo nějakými technologickými zařízeními, tak prostě někam přijdou a okamžitě s nima mluví anglicky. Jasně. Když se vrátím té Hyperbory a těm praslovanům, jednalo se o velmi mírumluvnou rasu a po velmi dlouhou dobu, míněno z našeho hlediska, 10 000 let zde existovala harmonická duchovní a mírumluvná civilizace, která nebyla založena na čistě technologickém rozvoji. Samozřejmě, protože jsem přiletěli z kosmu, uměli jako cestovat, ale šli trochu jinou cestou, než jdeme dneska my. V určité době, velmi orientačně před desítkami tisíc let, myslím, že jestli se nepletu, podle Ivo Wiesnera přibližně před 100 tisíci let došlo k zániku Hyperboreji, náklonu osy Země s následným střídání ročních období a posunu a severní jižního polu. Zřejmě i k přesunu Země na vyšší oběžnou dráhu a tím i snížení teplot na Zemi. Zajímavá je v této souvislosti právě starořecká báje o bohyni úrody a plodnosti Deméter a její dceři Persefony. Část populace byla, pokud ji nikdo nezná, tak se jedná o to, že Hades unesl bohyni plodnosti dceru Persefony a ona brečela a brečela a příroda prostě začala chřadnout a chřadnout a Zeus už se na to nemohl dívat, tak domluvil teda Hádovi, aby dceru Persefony pouštěl nahoru, na povrch, protože Hades byl bůh podzemí. Mm-hmm.
A vždycky, když se ta Perzefone vracela na planetu, tak ta Demeter rozkvetla, teda celá planeta, že jo? Což je analogie, že teda jaro, léto, podzim, zima, které dřív nebyly. Že? Mm-hmm. Takže tam vlastně je zaznamenán v těch starořeckých bájí zlom toho, kdy došlo vzniku střídání ročních období na planetě Zemi. Čili kdy se naklonila osa Země. Kdy se naklonila ta, jo. Část populace byla před katastrofou zachráněna, protože to byla katastrofa, když se tohlo všechno. A po sklidnění životních podmínek na Zemi byla opět přesunuta na Zemi do prostor Severní Asie, odkud se pak také přesouvala postupně nesměrem na jih, případně i na další kontinenty, včetně Atlantidy, ale zejména teda někam do té oblasti Sibiře a podobně. Míněno ty praslovany. Někteří možná přežili v podzemí teda. Je otázka, jak se mluví ten Korigut o tom, a nejen Korigut, že v podzemí existují teda ty civilizace, že právě v době před touto katastrofou tam odešli a už tam pak zůstali, protože to tam mají evidentně bezpečnější proti všem katastrofám, které se odehrávají na povrchu planety. Tato doba se může krýt s dobou, kdy došlo k první katastrofě Atlantidy, která byla v té době kontinentem. Zase podle těch pramenů, dejme tomu Ivo Wiesnera, ale myslím Edgara Cayceho, Atlantida měla tři fáze. Historie Atlantidy je velmi dlouhá, v řádu 10 000 let. Atlantidy jako kontinentu, ne Atlantidy tak, jak vnímáme tu civilizaci, která ten obraz Atlantidy, tak jak nám ho podává Platon, jak byla před tím posledním zničením. Takže když se ta Atlantie, historie Atlantidy je velmi dlouhá, v řádu 10 000 let, a proto mluvit o ní jakkoliv jednostranně je nesmyslné. Jo, protože se řekne Atlantida, jo, to ono jako když se mluví, se řekne Slovani, jo, nebo Praslovani, ale že tady byly před 40 000 lety a že se to teda opravdu, ale opravdu ty, nebo před 30 000 lety, ale že se ale opravdu dost celá ta jejich kultura, já nevím, ta duchovnost, ta technologie liší od těch praslovanů, které jsme schopni vnímat, já nevím, třeba už já nevím, v letech po Kristu, nebo já nevím, 2000 let před Kristem, že to jsou podstatné změny, že jo. A právě to novodobé slovanství navazuje podle mě na tu éru jako hodně pozdní, ne? Nenavazuje na tu éru, v podstatě by se dalo říct praslovanu Hyperboreanu. Mm-hmm. Zničení Atlantidy procházelo údajně ve třech fázích oddělených od sebe desítkami tisíc let. Nás z celé historie Atlantidy celkem pochopitelně nejvíc zajímá konec Atlantidy a jeho příčiny vzhledem k tomu, že se ukazují mnohé synchronicity se současnou dobou. Po různých úspěších a neúspěších v bojích s druhou vyspělou civilizací na Zemi, což mluví se o tom, že to byla ta říše někde v té Indii, já si ale spíš myslím, že to byla ta říše těch praslovanů někde v té oblasti té Severní Asie, se rozhodli nejvyšší vládci Atlantidy celkem cca orientačně před 12 500 lety pro konečné vítězství. Tam je právě zajímavé i to, že ta doba se odhaduje na těch 12 500 let a přitom, což by byl z pohledu toho platonského roku, toho velkého cyklu, což je 25 000 a něco let, zajímavý ten předěl, že vlastně jsme
tak jako když se na to podíváme teda z pohledu té spirály, tak jsme vlastně na druhé straně té spirály, ale obrací se to, jo, takže je tam to podobenství s tou Atlantidou velice zajímavé i z toho pohledu těch časových cyklů. Mm-hmm. Takže se rozhodli vládci Atlantidy už teda v té době, kdy už došlo k tomu negativnímu vývoji, ten důraz na technologii a magii, se rozhodli pro konečné vítězství za použití velmi silných energií na bázi pyramid a křišťálů spojených s mentálním působením, v podstatě magií, na způsob, teda mentální působením na způsob magie, v podstatě to byla magie. Tento silný energetický útok měl zničit Atlantidě nepřátelské civilizace centrem Severní Asie. Proti tomu však bylo spojenými silami bílých civilizací s civilizacemi mimozemskými a pravděpodobně i nadpozemskými silami vytvořilo energetické ochranné pole nad Atlantidou, které vytvořilo energetické zrcadlo, jakousi parabolu, která kompletní energetický útok odrazila zpět na Atlantidu, která tím byla zničena. Mm-hmm. Tady jenom upozorňuji, protože si myslím, že je to vhodné upozornit, že toto je moje informace, jo? Tu jsem nikde nečet. Jo? Hodně věcí, které jsem tady citoval, jsem vycházel z jiných zdrojů, pokud rezonovali s těmi mými, ale toto je jediná informace, která je čistě mého původu, a takže je k tomu třeba tak i přistupovat. Každý ať se využije intuici k tomu, jestli s takovouto variantou bude rezonovat či nikoliv. Mm-hmm. Celosvětová potopa je známá všem národům světa a všechny mytologické texty se o ní zmiňují. Protože není fyzikálně možné, aby voda z dešťů způsobila celoplanetární potopu, je pravděpodobné, že se jednalo o ohromnou tsunami, která oběhla celou zeměkouli nejspíše několikrát. Jedno z možných a dle mého názoru pravděpodobných příčin této potopy a této tsunami by mohlo být potopení Atlantidy. Zdá se nepochybné, že potopení tak velkého ostrova, jakým je Atlantida, před svým zánikem bylo způsobeno tsunami skutečně obrovských rozměrů. Protože se ví, že daleko menší katastrofy, které se dějí, způsobují ohromnou tsunami, která napáchá velké škody ve velkých vzdálenostech. No a když se potopí celý ostrov v rozměrech Atlantidy, tak to muselo mít skutečně ohromnou tsunami způsobit. To. Tsunami se řítí rychlostí, to není můj už údaj, ale tsunami se řítí rychlostí až 700 km za hodinu. K rozhodnutí o zničení Atlantidy došlo i na vyšší úrovni z důvodu ukončení neúspěšného experimentu o vytvoření obrany schopné, ale neagresivní rasy či civilizace právě z důvodu přílišné agresivity. No, mám pocit, že to podobenství s tím, že bych nikoliv náhodné. Naše rasa a civilizace mohla být z tohohle důvodu přílišné agresivity ukončena. No, no. Je to takový. Takže bytosti z této vyšší úrovně se rovněž svými mentálními energií podělili na vytvoření energetického štítu, jakéhosi parabolického zrcadla, která ten energetický útok vlastně odrazila zpátky k té Atlantidě. Mm-hmm. Nic se neděje náhodou. Nebyla Atlantida zničena jakýmsi náhodným. Jo, opět zdůrazňuji, nic se neděje náhodou. Zničení Atlantidy se však samozřejmě neobešlo bez silně negativních důsledků pro celou Zemi a většina civilizací se propadla na velmi nízkou, těch, co přežili vůbec, teda na velmi nízkou úroveň. Je mnoho těch civilizací, které byly varovány a měly ještě spojení teda s tím, se svými přáteli od někud z vesmíru, takže byly
odvezeni někam, někteří využili možnosti skrýt se a přečkat v těch podzemních prostorech. Díky těmto zkušenostem s vývojem technologií k vojenským účelům se část přeživších civilizací na Zemi programově rozhodla pro netechnický rozvoj a určité zakonzervovávání stávající technologické úrovně, což postupem doby upadlo v zapomnění. Mm-hmm. Týká se to zejména Ameriky, kde dokonce jako té se ví, že kde dokonce i kolo bylo odmítnuto jako nebezpečný technický pokrok. Protože však genetické prvky reptiloidů agresivitu stále podporovaly, vývoj šel i u některých národů cestou magie a krvavých rituálů. No, těch nebylo málo, že dějina. Je to hříčka osudu či náhoda, že pozůstatky těchto civilizací jsou pod vodou či mohutnými příkrovy ledu? Nic se neděje náhodně. Záměrem tvůrců a představit si pod tímto pojmem může každý, co chce, zřejmě bylo, aby každá nová civilizace začínala vždy téměř z nuly, tedy ve smyslu bez možnosti navázat technologicky na civilizaci předchozí. Proč vlastně zanikaly tyto vyspělé civilizace? Každá měla, teď mluvím o těch, co jsem tady jmenoval, které jsou nám dostupné, ale může se to stavovat i na ty civilizace, které zde mohly být a podle mě pravděpodobně byly i v kategorii 5 milionů let a více. Každá tato civilizace měla svůj specifický důvod a nelze je v žádném případě zjednodušit na kosmické katastrofy či kosmické války, ale je tu i jeden pro běžné lidi pravděpodobně nepochopitelný důvod. Existovaly zde civilizace, které byly jak technologicky, tak duchovně tak vyspělé, že dnešní člověk by je mohl označit slovem ráj, a přesto zanikly. Důvodem zániku, kromě vnějších vlivů, které však byly spíše důsledkem než příčinou, bylo něco, co by snad dnešní technologií se dalo nazvat jako vyhoření. Dnešní terminologií by se to dalo nazvat jako vyhoření. Život plynul v klidu a harmonii nesmírně dlouho a bez vývoje a zjednodušeně by se dalo říct, že duše ztrácely zájem se znovu inkarnovat do takového prostředí, které už jim nepřinášelo žádné nové zkušenosti, žádný vývoj, žádnou novou hru, žádné nové informace. Taková civilizace se postupně vyladňovala a přestala také odolávat vnějším tlakům. Výzkum některých starých artefaktů, jako jsou pyramidy a hrobky, je z vymyšlených důvodů znemožňován a omezován. Mimo obvyklé nám známé důvody je pravděpodobně příčinou skutečnost, že mumie, které jsou nacházeny, mají rysy, které se výrazně odlišují od rysů současných obyvatel. Například v Číně jsou nacházeny mumie s výrazně běložskými rysy. Ani rysy egyptských faraonů nemají mnoho společného se současnou egyptskou populací. Samozřejmě ty důvody, kdy on třeba ani ten výzkum těch starých artefaktů není tak znemožňován, omezován, ale spíš by se dalo říct, že je utajován. A mluví se o tom na více místech, jak v Číně, tak v těch ostatních dalších, že se tam hledí, v podstatě se tam hledají nějaké staré technologie, které by se daly využít pro bohulibé účely, jak zničit nějakou jinou zemi nebo něco takového, že? Ano. Takže taky jsem o tom už četl, že v té Číně to tam zkoumají to podzemí velice pečlivě, protože na mnoha těch místech skutečně je pravděpodobně, že jsou informace, technologie, záznamy, které by bylo možno využít pro urychlení technologického vývoje,
naší populace, která možná už teda na naší teda civilizaci, která možná už v rámci těch tajných kosmických programů, pokud existují v těch podobách, jak oni ty insideri mluví, má technologie, které jsou pro nás na úrovni Star Treku a Hvězdných bran, ale nejsou nám dány k dispozici. Konec Atlantidy je obecně předpokládán v období cirka před 12,5 tisíci lety, což je přibližně polovina takzvaného platonského roku. Současná epocha je považována za dobu ukončení platonského roku. Nyní by mělo dojít k návratu na pomyslné spirále dějin, ale o obrátku výše. Zajímavá je například skutečnost, které taky jsem to nikdo nečet, ale divil bych se, kdyby si toho nikdo nevšiml, že Sfinga je napůl lev a napůl pana. Mm-hmm. A tato její podoba by mohla být svědectvím o době stvoření Sfinky, to je z doby na rozhraní věků lva a pany, což je právě přibližně doba před tou polovinou platonského roku. Samozřejmě my si z dnešního pohledu můžeme říkat, no jo, ale co pak před 12,5 tisíci lety měli astrologii, která by využila názvu znamení jako Sol, Lva a Panny? Je to zajímavá otázka, ale samozřejmě, co my víme, které věci přenesly až do naší doby, opravdu přenosy, které jsou možná až mimo chápání naše, kdy se předávaly kdysi v písemné podobě, potom už jenom v té ústní podobě, ale opravdu je těžké říct, kdy, protože se nejsou, samozřejmě se ví, že ta astrologie se datuje určitě do starého Egypta minimálně, ale co my víme, kdy, jak dlouho je. Když vyjdu ze své teorie, a doufám, že to není jenom teorie, že astrologie založena na fraktálním uspořádání časoprostoru, na využití této znalosti, tak jako je nepochybné, pokud to byly velice vyspělé společnosti nebo civilizace, jako byla Atlantida, že tuto teorii nebo o fraktální uspořádání časoprostoru znali. A nejen, že ji znali a že ji využívali. Proto byli třeba například schopni předvídat i události, které se stanou za mnoho a mnoho tisíců let, protože to fraktální uspořádání umožňuje předvídat, jakého druhu události se budou odehrávat v tém, kterém bodě časoprostoru, pokud třeba měli k dispozici, a já předpokládám, že měli daleko delší záznamy do své minulé historie. To znamená, pokud měli záznamy v kategorii 10 000 let, možná i více, tak prostě to mohli aproximovat do budoucnosti, projikovat do té vzdálené budoucnosti a mohli předpokládat, jakého druhu události se budou odehrávat v té kvalitě času, která bude v té době. A vycházejí z vlastní zkušeností a proto mohly i některé ty artefakty v podzemí být připraveny pro tuto naší dobu. A proto třeba k ním také je nám zabráněn ten přístup. Mm-hmm. Takže já jenom o tom mluvím takhle sáhodlouze, protože si myslím, že
To, že ta svinga je na půl lev a na půl pana, by skutečně mohlo signalizovat, že byla vyrobena, vysochána v té době rozhraní věků lva a pany. Protože ta astrologická znamení, jo, pomeňme teda, co se to objevuje na té obloze v těch dobách, kdo stanovil, že toto je znamení lva, toto znamení pany, kdo trochu se o to zajímá, ví, že ta podobnost s lvem nebo s panou je teda velice problematická. Myslím, toho jsou hvězdí, že? Mm-hmm. Takže je možné, že prostě to se povolo a proto to měl být signál. Byla jsem jako sfinga, byla jsem stvořena tehdy a tehdy. Prostě se nedá vyloučit, že některé formy poznání přetrvávají skutečně 10 000 let, protože jistá kontinuita lidské civilizace na této planetě tady je. Jo? A pokud přijmeme za své, a já bych jako byl toho názoru, že už je to opravdu nepochybné, to, že tady byla Atlantida a předcházející nebo současné civilizace. Ono totiž samozřejmě důkazy tu takzvaně oficiálně nejsou, jo? Ale víme o tom, že byly nalezeny pyramidy pod vodou kolem Azorských ostrovů, že jo? Ale prostě se to tutlá, protože když najdeme pod vodou u Azorech pyramidy, tak prostě nemůžeme tvrdit, že před 10 000 lety tady byly pouze sběrači a lovci. Že? Takže prostě ta neochota změnit tu historii nebo dát jí aspoň trošku pravdivou tvář je prostě neuvěřitelná. Jo? A každý člověk, který se o to trošku zajímá, musí vědět, ne předpokládat, že prostě tak, jak nám to tvrdí, že to bylo, že to tak nebylo. Takže ta určitá kontinuita těch vědomostí a informací přecházící různými cestami, můžeme třeba i říkat, že tomu můžeme nazývat i informační pole, na které jsou lidi schopni se napojit, nebo morfogenická pole, tak tyto informace nám předkládají. V dnešní době já osobně samozřejmě mám své vlastní inkarnační vzpomínky, ale je tady mnoho lidí, skutečně mnoho lidí, které má poměrně přesvědčivé vlastní inkarnační vzpomínky na dobu Atlantidy. Jsou i tací, kteří kreslí obrazy, jak to v Atlantidě vypadalo, že bylo to, byl celý seriál na, teďko si nespomínu název, na TV Gaia, kterou zprostředkovává teda Matrix 2001, Jardy Chvátala, takže to tam ty prostě těch, ale já znám několik lidí, nebo několik, dost lidí, kteří prostě mají vlastní inkarnační vzpomínky. Mm-hmm. Takže prostě ty civilizace tady nepochybně existovaly. A ten přenos těch informací nemusí být vždycky jenom předáním nějakého, ať už písemného nebo ústního podání z předka na potomka touto formou, ale skutečně může, protože vše je obsaženo v informačním poli, vše se děje současně. Ta minulost, to je pro nás paralelní realita, na kterou se prostě každý, kdo na tom bude trochu pracovat, tak se na tuto paralelní realitu může napojit a ty informace získat. A těch informací konkrétně o Atlantidě je tady skutečně velice a velice mnoho. Takže bych nepochyboval o tom, že takové civilizace tady byly a že prostě i předávali tyto vědomosti, kromě toho, že teda ty informace jsou obsaženy v informačním poli, protože tam být nemohou,
nebýt, pardon, protože tam nebýt nemohou, protože informační pole je, jsou paralelní reality, minulost, přítomnost a budoucnost. Celosvětová potopa je známa všem národům světa a všechny mytologické texty se o ní zmiňují. Protože není fyzikálně možné, aby voda z dešťů způsobila celoplanetární potopu, je pravděpodobně, že se jednalo o ohromnou tsunami. Mm-hmm. Jednou z takových zajímavých aspektů, které je to sice na samostatný pořad, ale protože ještě pár minut máme, tak bych se o tom zmínil. Jedním z těch následků, který byl, je, že na planetě Zemi došlo vlastně téměř u všech těch, jestli ne vůbec, úplně u všech těch civilizací, s výjimkou těch, co přežívali v podzemí nebo unikli do podzemí, včetně svých vyvinutých technologických prostředků, tak to bylo boj o přežití. Takže do popředí se dostala ta role mužů, protože šlo o přežití, o boj s přírodou a právě v důsledku toho došlo k tomu, samozřejmě něco podobného se dělo už v té Atlantidě, jo, kdy ty černí mágové přebírali tu moc, ale tam ještě pořád existovalo jakési, byť už jenom formální, deformované dělení na tu jinovou a jangovou energii ve formě toho vládce a kněžka. Ale právě po této katastrofě došlo už k totální deformaci tohoto systému, dejme tomu, nerad tomu říkám, používám vládnutí, ale prostě systému organizace té lidské společnosti a bylo to zdeformováno na systém vladař-kněz nebo na náčelník-šaman. Takže všechny tyto, obě tyto složky prostě ovládly muži se svými yangovými energiemi a proto celá planeta se dostala do situace, ve které stále se trvává, kdy výrazně převažují yangové energie a v současné době se právě pracuje na tom, mluví o tom všichni, že je potřeba ty jinové energie, energie lásky, ne energie boje, prostě rozšířit na celou společnost a změnit i ten systém toho vládnutí. A o tom jsem tady také mluvil mnohokrát, že problém, který jako všichni vidíme, že se mluví o tom vrátit ženskou složku do vládnutí, ale tak tou formou, co se tady děje, tak tam jako ty ženy, které jsou u toho vesla, těch jinových energií moc jako skutečně nemají. Že? Ono, já nechci teda se dotknout, protože tu dotyčnou absolutně o nic nevím a neznám, ale ani ta mis Německa teda na mě nepůsobila, že by u ní převažovaly nějaké nové energie. Tak já mám více mě všechno, já nevím, jestli tam máš teda nějaké otázky, nebo jestli by někdo zavolal. Tak ani jedno, ani druhý se momentálně nevyskytuje, takže bohužel nic tu nemám, tak já nevím, co ještě, jestli někdo zavolá ještě na závěr teď, no to asi možná překvapí, lidi asi poslouchali a už někdo volá, hele, vidíš, tak on byl někdo připraven a jenom čekal slušně, až to dokončíš. Až mlknu. Takže hezký večer, jste ve vysílání, můžete mluvit, prosím. Dobrý večer, tady je Dáša z Karlovarska. Já bych chtěla jenom reagovat, jak pan Zelenka mluvil o té potopě světa. Mm-hmm. Tak bohužel už je to teda 2 roky, co jsem to četla v časopisu Medium, takže to bude jenom hodně povrchní. Ale jestli si pamatujete, když se psalo o tom neskutečným vrtu, který tam prováděli a na závěr se zabetonoval. Mm-hmm.
Já v Rusku. Se nepamatuju to místo. No. No. Tak oni dosáhli určitý hloubky a najednou ke svýmu úžasu zjistili, že místo suché země je tam voda. Takže to začali zkoumat a zjistili, že tam vzniká nějaká reakce, kterou tam teda jmenovali, já se to bohužel už nepamatuju, která v té zemi tvoří vodu. A vlastně poukazovali na tu Bibli, ve které se píše, že ta voda přišla ze země. Ne z nebe, ale ze země. Takže vlastně oni si myslí, že ta potopa vznikla právě díky těmto reakcím. A teďkom vlastně si lámou hlavu, jenom kam ta voda se podělá, když Bible mluví o 40 dnech, tak vlastně to množství vody kam přišlo. Takže teďkom se zabývají spíš touhletou otázkou. No, takže to jen tak pro zajímavost. Mm-hmm. To je všechno, jo? Děkujeme. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou. Tak Míro, co o tom víš? Já myslel, že mluví o jiném vrtu, ale budiš, tak povídej. Hmm. Ne, tak těch vrtů bylo hodně a podle insiderů prostě a i teda vědců je v hlubinách země, jsou ohromné. Někde jsem čet, že se odhaduje, že v hlubinách země více vody, než je ve všech oceánech, jo. Hmm. Ale když se vrátím k tomu biblickému 40-dennímu dešti, tak jako když si představíme tu variantu, že oběhne ohromná tsunami, jo, několikrát kolem planety, tak samozřejmě do té atmosféry se muselo dostat ohromné množství vody, která samozřejmě musela nějakou dobu pršet. Pomeňme teda, jestli to bylo skutečně 40 dní. Ale prostě do té atmosféry se dostalo skutečně velké množství vody, takže bych to viděl tak, že je pravděpodobné, že teda muselo pršet dlouho. Teda. I díky té tsunami, ne díky tomu, že by se v zemi tvořila voda. Jo. Ale jsou samozřejmě, já to vím, já jsem četl teorie o tom, že prostě se v zemi tvoří voda, ale jsou tam ohromné. To tvrdějí ty insidři, že prostě v určitém, já nevím, jaké hloubce je neuvěřitelné množství vody. Říkám tam, tenkrát jsem čet, že tam je vody více, než je vody ve všech oceánech. Mm-hmm. Tak což by byla dobrá zpráva. Ano, přesně tak. Taky se tvrdí, ty insidři tvrdí, že planeta Země je specifická tím, že moře jsou slaná, že většina těch ostatních planet mají normálně sladkou vodu v mořích. A? Tvrdí to insideri, kteří navštívili ty různé planety, které tvrdí, ano, moře tam jsou, ale neobsahují sůl. Že to je nějaké jakési specifikum planety Země. Mhm. Tak jo, no já si myslím, že to bylo asi poslední jeden a poslední telefonát, odpověď zazněla. Máme no ještě 59 někdo. Dvě minuty do konce, takže to asi dneska ukončíme. Já si myslím, že to bylo akorát a že to bylo pěkné povídání. Příště bude zase něco jiného, co? To se samozřejmě necháme překvapit, to neví dneska ani Míra, víš, Míro, že ještě nevíš, co bude příště. Vždycky přijde? Ne, tak teďko nějak mám dva náměty na, protože tohle je do určité míry opakování, jo. Mm-hmm. Třeba mi potěšilo, když jsem na tom setkání, že mi lidi řekli, že jsou rádi za to, že některé věci opakují, protože ne každý má tu sílu si pustit všechny pořady, které jsem kdy říkal, a tohle jsou z roku 2014, kdy nás skutečně poslouchalo nepoměrně méně teda posluchačů. Ano, přesně tak. Hele, je tu ještě jeden telefon. Ano, já jsem to říkal. Já ho vezmu, ale nesmí to být moc dlouhé. Hezký večer, jste ve vysílání rovnou. Ahoj. Kdo to je? Jirka, posluchač Jirka. Jirko, tak prosím, a rychle. Haló. Haló. No, jsi ve vysílání, prosím. Ahoj. No, ahoj.
Tady posluchač Jirka. No. No tak... No, jak mluvili jste o té Atlantidě tady. Já to tady poslouchám. A... To poslouchá z rádia, to je spožděný, musíš jenom z telefonu. Tak prosím. Jo, počkej, tak já tady to vypínám. No. No a že tady prostě nedávno se nám tady jedna Atlantida potopila. A jmenovalo se to Socialistické Československo. A mě by se, a já jsem chtěl se stavit v té Praze, že bych to tam navrhnul, ale že by bylo pěkné, kdyby se udělala taková jako hezká publikace o tom, o těch zlatých letech vlastně toho, o těch 60. let do roku 90. A tak z takového toho hezkého pozitivního pohledu. To je teď na závěr opravdu velmi těžké na toto odpovědět. Prosím, no, prosím, na příště. Když jsme mluvili o té Atlantidě, tak tady už jedna tady taky byla. Máme 21 hodin. Prosím příště, až bude zase nějaký pořad nebo něco jiného. Jo? Děkuju moc, měj se hezky, ahoj. Tak, Míro, my se asi rozloučíme. Já si myslím, že na tohle to asi nějak odpovídat, reagovat. Ne. Tak. Takže děkuji tě moc ještě jednou a za týden zase s tebou se těším na setkání. Ahoj, Míro, měj se. Takže naschledanou, dobrou noc. Tak a my to ukončíme takovou tou mantrou a za chvilku bude následovat studio Midgard. Naschledanou. No, máme to. Jo. Máme to. Já jsem dneska nějaký opravdu přešlej. Ale dobrý, snad to nějak jsem to přežil. Jo. Tak jo, ahoj Míro, děkuju moc a měj se hezky, čau. Ahoj. Pozdravuj Dášu, ahoj. Ahoj.